Jede tady dneska, je hodně, kterou se ale dostaneme. Teď už Martin. Thank you.
první číslo 14, hezký kopáček! Kopáček, ty vole, jak ve fotbale! Vašku, ty si prostě boží! Minimálně jednička za diváckou show. Zadrzí start Honzy Jelínka, ale to nevadí. Jednou, po druhé to tam šoupo, po třetí. Vaše si to užívá. Thank you.